Takže ahoj, čau čau démoni, já vás zdravím u tohohle z toho videjka, závěrečného videjka ohledně merče, kde jsme výtěžek chtěli věnovat Amálce. No, pro začátek si řekneme nějaký věci, nějaký asi čísla, který bych chtěl říct. Vybrali jsme celkem 35 150 korun, nejsou to peníze jenom od nás, to si řekneme za chvilku. Bylo 31 triček a 14 mikin. Z jednoho trička byla 50 koruna a z mikiny stovka, myslím si, že to tady můžu říct, že to asi nebude žádný tajemství. No a tady ten merch nám dělala Svitavská tiskárna a moc bych chtěl poděkovat Richimu, který byl takový tlumočník, takový prostředník mezi náma dvouma. Myslím si, že mě ušetřili mnoho práce, protože všechno v podstatě zařídili, objednávky chodili k ním na e-mail, oni to rozesílali na dobírku, takže všechno bylo OK, jenom jeden člověk si nevyzvedl mikinu. Takže mám tady jednu mikinu navíc, ale to nevadí, to dám když tak do nějaké soutěže nebo něco takového. No, takže začneme tím děkováním. Strašně mě překvapilo, opravdu strašně mě překvapilo, že se chtěli, když se lidi dozvěděli, že děláme tady tu věc, že se chtěli připojit. Když se koukneme tady na lůček, který jsme Amálce předávali, tak můžete tady vidět farmu Pohodu a JZD Spálov, pak jsme my. Pak je právě Svitavská tiskárna. Takže kluci z farmy Pohody se přidali jako první k tomu, že chtějí taky pomoct, takže udělali streamy, kde vybrali tady 10 000. Nejsou to peníze jenom od fanoušků, ale i od hráčů, takže bych chtěl poděkovat všem, jak fanouškům farmy Pohody, tak i těm hráčům, samozřejmě i předsedovi, který si to vzal asi tak nějak na úkol, když to takhle řeknu, nebo vzal si to na starost. A pak se ještě JZD Spálov farma, ty se přidali taky hnedka, tady po kluků z Pohody, vybrali 5 000, takže moc jim děkuju i těm, samozřejmě i těm fanouškům, i hráčům, i předsedovi, moc jim děkuju. No a pak jsme tam my, musím poděkovat klukům od nás farmy. Všem klukům od nás farmy. Já doufám, že fakt na nikoho nezapomenu, takže by mě to mrzelo. Ale může se to stát, já to tady nemám nikde napsaný, protože já to nemám rád, nějaký body, pak se podle toho řídit. Já prostě to mám rád, když to takhle můžu nějak vypodit z hlavy, pokud možno hned na poprvé nebo na podruhý. Protože pak už nevím, co mám mluvit. Takže chtěl bych poděkovat klukům od nás z farmy. Ať už to jsou Dave, Zip, já, Patrik, Paulino, Richie, Malej Péťa, on nechce být zmiňovaný, jo, ale on se asi stydí. Ale já vám musím mu poděkovat, protože přispěl značnou částkou. A odvážej tady hřebku, já chvilku počkám, ať jsem slyšet. Takže děkuju moc i malýmu Péťovi, děkuju moc, Démonoj, díky. Musím poděkovat i Kájovi Šumberovi, který mě to poslal na účet, abych to poslal dál, takže ten v té částce je taky. V té částce je David Krátkej, který to posílal rovnou na účet, na ten transparentní účet, takže ten tam je započítaný taky, je tam ještě nějaký človíček taky. Ale neměl tam napsáno agrosinkou, takže jsem to nebral v potaz. Mohl to být kdokoliv, takže toho jsem v potaz nebral. No, já doufám, že jsem na nic nezapomněl. Koukneme se ještě z počítače, ukážu vám nějaký fotky, kde jsme to se k čím byli předávat. A taky na ten transparentní účet, že jsme to tam opravdu posílali, jak ty lidi z farmy Pohody, ze Spálova, tak my i Svitavská tiskárna. Já doufám, že tohle není poslední akce, chtěl bych se tomu věnovat dál. Neříkám, že příští měsíc, neříkám, že za 2 měsíce, ale minimálně na podzim chystám další takovou akci. A
nevím, jestli to bude tejty rodince nebo zase někomu jinému, uvidíme. Vy, co mě sledujete už fakt jako dřív, když jsme měli třeba, nevím, 500 odběratelů, možná i méně, třeba to jsem to říkal asi na 300, tak jsem říkal, že kdybych nějakou takovouhle možnost měl, bylo už nás víc, měl, a kdybych tomu bych se chtěl věnovat, protože to podle mě význam má tohle. Takže tohle by bylo ode mě asi teďka všechno, teď už můj ksich neuvidíte. A koukneme se ještě z počítače na nějaké ty věci, co jsem říkal, a ukončíme to. Takže mějte se pěkně, lidi. Nechci říct, buďte k sobě hodný, ale respektujte se, pomáhejte si a na světě bude pak hnedka líp. Mějte se hezky a uvidíme se ještě z toho počítače. Čau. Tak, já vás tady zdravím ještě od počítače. Teď se tady koukáme na voucher, který jsme předávali právě Amálce. Tak, ten voucher, co jste viděli, jak jsem natáčel na balkoně u stolu, tak tady bylo 15 150, bylo tam připočteno právě od toho Davida Krátkýho. My jsme to dali takhle dohromady. A můžeme se podívat na ten transparentní účet, kde můžete vidět, že tady Svitavská tiskárna poslala 5000, právě jak je na tom voucheru. Tady Petr Dlouhý, to je z JZD Spálov, tady je pro Amálku od členů a fanoušku JZD Spálov, Dedic, PC, Farming Simulator 22, závodce Agrosinko, taky 5000. Tak, tady jsem já, Miroslav Kalousek, a Amálce od lidí a fanoušku Agrosinkov, 13 150. A tady je Staněk Martin, pro Amálku od členů a fanoušku Farmy Pohoda, Agrosinkov. Tady je právě ten David Krátkej, který jsme připočetli pak do toho konečného voucheru, ty 2000, jak jsem právě říkal. Tady poslal Bronislav Skiba, bylo to ve stejný den, kdy jsem to v podstatě vyhlašoval na streamu. Poslal to David Krátkej, bohužel nemá tady daný, že to je jakoby Agrosinkov nebo tak, takže já jsem ho nepočítal. Ještě tak Bronislav je Skiba. Napiš, já se ti omluvím a zmíním se samozřejmě na streamu, pokud si to opravdu ty, který na nás koukáš, tak klidně se ozvi. Takže to je takové to upřesnění, že jsme to opravdu poslali. A můžeme se podívat ještě na fotky, kde jsme to byli Richimu, nebo že jsme to byli s Richim předávat. Tady jsem jenom já teda zatím. Předávali voucher, je Amálka a její sestřička, a tady už jsme s Richím, takže tak jsme byli na návštěvě. No, ještě jednou vám chci strašně moc poděkovat, potěšilo mě, že se do toho zapojilo tolik lidí, a i jiný servery, který chtějí pomoct jiným. A moc si toho vážím. Jste démoni lidi a věřím tomu, že tohle to není poslední akce. Takže ještě jednou, moc vám děkuju. Mějte se krásně, já vám děkuju, že jste schlízli tohle video. Jak jsem řekl, neměl jsem to vůbec napsaný, takže určitě to nebude dávat hlavu a patu, ale nejsem nějaký politik, abych vám tady krmil nějaký věci a měl to tady naučený a napsaný a podobně. Takže mějte se, uvidím vás určitě rád na našich streamech, rád si s váma tady napíšu na Messengeru, na Discordu, na Instagramu, kdekoliv pod videem, takže stačí se jenom pozvat. Mějte se krásně, lidi, a zase u nějaké takovéhle akce. Čau.